Šikovatel Fogeltan s posádkou v Českých Budějovicích. Doktor Lipich. Těší mě. Šikovatel Fogeltan. Ne, to není možný. No to snad nemůže být pravda. Vy se znáte? Právě že ne. Ale to se mi ještě nestalo. A že jsem prošel už něco statků a chalup, ale za celou dobu své služby jsem se s tím nesetkal. Tedy četl jsem o tom, to ano, ale že bych to někdy na vlastní kůži, no to by mě ani ve snu. Ale co se stalo? Láska na první pohled. Jakmile jsem mi uviděl, okamžitě jsem se zamiloval. Ale nemyslete si, že to je nějaká povrchní známost, to je na celý život. To je hluboký, trvalý vztah. Foj, to mě to vzalo. Šikovatel Fogeltan s posádkou v tom. No prosím, vy jste mi tak zamotala hlavu, že ani nevím, kde jsem posádkou. V Českých Budějovicích jste říkal. Děkuju. A dovolte, pane šikovateli, abych vás upozornil, že my s Vlastou se máme už léta rádi. No vidíte, a teď do toho přijdu já a je konec. To máte jako blesk z čistého nebe. S tím se nedá nic dělat. Poslyšte, šikovateli, jestli tomu dobře rozumím, vy jste znal Vlastičku z doslechu a teď jste ji prvně uviděl. Ale ne, vždyť já vůbec nevěděl, že tu nějaká ženská je. Chodím po chalupách a hledám chlapy. Na vojnu armáda potřebuje doplnit stavy. No to je teda situace.